žádné z okupovaných zemí si Němci nedovolili popravit předsedu vlády, kromě Československa. Legionář, později voják a politik Alois Eliáš byl po celou dobu v úřadě velmi aktivní v odboji. Přesto se mu dlouhou dobu dařilo unikat pozornosti gestapa. Všechno se ovšem změnilo s příjezdem Reinharda Heydricha do Prahy. Ještě v ten samý den, 27. září 1941, tedy v podvečer státního svátku svatého Václava, byl generál Eliáš zatčen a později v červnu 1942 popraven zde na Kobyliské střelnici.